Milí diváci a posluchači, vítám vás u dalšího dílu podcastu Smart Talk Inspirace, kde rozebírám různé mýty a typy v networkingu. A dnešní téma je, pro koho networking není. Kdo by na něho zásadně neměl jít? A to je velmi jednoduché a často je u nás ani samozřejmě nepotkáte. Všichni ti, kteří se nezajímají o ostatní, chtějí si všechno nechat pro sebe, lžou, chodí pozdě, nedodržují věci, jsou nezodpovědní, každý týden dělají něco jiného, tak prosím vás, vy nechoďte. Protože networking je o vztazích a my si všichni seznamujeme, potkáváme se i několik let, takže pokud člověk lže, vymýšlí si nebo naslibovává a pak to neplní, tak ho to může jedině stresovat, protože my si to spolu všichni řekneme. Takže pokud patříte do této skupiny, tak se asi nikdy nepotkáme, možná jenom na obrazovce. Ale pokud to možná chcete změnit a třeba jste takový byli a vnímáte tam ten potenciál, tak možná pošlete někoho z firmy, kdo to má s lidmi jinak a koho zajímají ty příběhy. Protože pokud vás to nezajímá, anebo patříte do skupiny, která opravdu nechce vytvářet vztahy a chce si prostě odjet na pustý ostrov a být tam sám, a ať mu nikdo nevolá a nepíše a nestará se a nezajímá se, tak pro ty networking není.